Moře obklopující náš svět v sobě skrývá mnohá tajemství. Moře ovlivňuje život nás, suchozemců, bez ohledu na to, kde žijeme, protože ovládá naše klima a pomáhá vytvářet atmosféru, kterou všichni dýcháme. Ochrana moře a života v něm je pro nás i naše potomky nezbytná. Moře nám poskytuje bohatý zdroj potravy a minerálů a po celá staletí dokázalo udržet život na Zemi. Ale moře ve svých hlubinách obsahuje i něco víc. Nám na pevné Zemi poskytuje klíč k odhalení tajemství zdraví a dlouhého života. V průběhu tisíců let historie Země vytvářelo moře vrstvu za vrstvou korálového písku, jenž je bohatý na minerály. Když korál v přirozeném cyklu zemře, je smeten mořem a uložen na mořském dně. Po mnohá staletí se zde shromažďuje, mění a obohacuje, než se z něj stane fosilní korálový písek. A právě zde začíná příběh námořní korálové společnosti. Od prastarého mořského dna přes sklenici pitné vody do vašeho těla. V křišťálově čistých vodách podél japonského souostroví Nansei je prastarý řetězec ostrovů nyní zvaných Okinawa. Tyto ostrovy jsou domovem největších a nejplodnějších korálových útesů na světě. Ostrovy Okinawa, plné nádherných barev a nekonečné palety mořských druhů, jsou pozůstatky prastarých korálových ostrovů, které časem vyrostly ve velký kus pevniny. Většina místních obyvatel se těší mimořádnému zdraví. Žijí, hrají si a pracují u moře a těší se z jeho darů, pěstují si a jedí své vlastní potraviny. Studie těchto lidí prokázaly nejen, že žijí déle než kdokoliv jiný na světě, ale že je u nich nižší výskyt rakoviny, srdečních onemocnění, cukrovky, zánětu kloubů a dalších degenerativních onemocnění. Zdá se, že kvalita života starších obyvatel je zde vyšší než kdekoliv jinde na Zemi. Ve vesnicích na Okinawě žije mnoho obyvatel ve věku mezi 80 až 115 lety. Většina z nich si užívá aktivního, plného života a netrpí ochromujícími chorobami jako ve většině jiných společností na světě. Naši obyvatelé mají nejnižší míru úmrtnosti na rakovinu a srdeční onemocnění. Jsem velmi aktivní a zdravá. Na ostrově se vystřídalo mnoho vědců a lékařů, kteří sem přišli studovat tajemství zdraví a dlouhého života zdejších obyvatel. Zjistili, že zdrojem jejich pevného zdraví není jen usilovné cvičení a zdravá strava. Hlavní zásluhu na tom má voda, kterou pijí. Voda, kterou obyvatelé ostrova pijí, je jiná než voda kdekoliv na světě. Při dešti voda stéká a filtruje se skrz prastaré korálové usazeniny a nabírá minerály a další prvky, které ji obohacují o vápník a hořčík. Dokonce i dnes mohou lidé po celé Okinawě nabírat vodu z přírodních pramenů jako tento. Voda je neupravená a je považována za pitnou. Toto je část hory, korálový útes, nános korálů. A voda protéká skrz něj. Dnes má většina domácností v Okinawě na střeše vlastní systém na sběr vody s korálovými filtry. Téměř každý v Okinawě, ať zde bydlí kdekoliv, pije vodu filtrovanou přes korál. Protože byla hodnota korálové vody vědecky potvrzena, Susumu Uehara se pokusil vymyslet způsob, jak tuto vodu zpřístupnit všem lidem na světě. V roce 1983 se sformovala jeho vize a nápad. Jednoduchý sáček s korálem. Díky jeho průkopnickému úsilí se miliony lidí na celém světě nyní těší z této zázračné vody a tak vznikla i námořní korálová společnost. Vynalezl tento báječný sáček, který používáme už tolik let a jsme s ním tolik spokojeni. Je prostě báječný. A ten vynález také. Poprvé v historii a jako první na celém světě jsem založil továrnu na korálové produkty, aby z nich mohl těžit zbytek světa s využitím nejmodernější technologie a strojů. Myslím, že mohu prohlásit, že jsem v této oblasti průkopníkem.
Od samého počátku se o veškerou těžbu prastarých korálů z Okinavy stará japonská vláda. Tento ekologicky citlivý proces však nijak neomezuje růst nových korálů a poskytuje námořní korálové společnosti i dalším korálovým společnostem stavební bloky s produktem, který lze vyrábět pro lidi na celém světě. Jakmile jsou suroviny pečlivě vybrány, námořní korálová společnost je přepraví do svého závodu v japonském Tasaki. Zde projdou patentovaným procesem čištění a sušení, který tuto společnost odlišuje od ostatních výrobců korálových produktů a jenž zajišťuje naprostou čistotu korálu. Korál musí být velmi pečlivě vyčištěn, aby mohl díky své porovitosti absorbovat nečistoty v pitné vodě. Po téměř 2 desetiletích výzkumu vědci zjistili, že malé množství korálu z Okinavy přidané do téměř jakékoliv tekutiny má pozoruhodný účinek na lidské tělo. Coral Mine je k dostání v sáčcích po 1 gramu, který lze přidat do 1,5 litru čisté vody. Voda je ta nejdůležitější složka pro zachování lidského života. Tělo se skládá ze 70% vody a krev je z 90% voda. Krev přenáší výživu ke každé živé buňce. Za normálních podmínek spotřebuje člověk průměrně 1,5 až 3 litry vody denně. Světová zásoba vody se bohužel rychle zhoršuje kvůli znečišťujícím látkám, pesticidům a kyselému dešti. Prvky škodlivé lidskému tělu jako chloroform, dusičnany, kadmium a hliník se dnes vyskytují v téměř každé vodě. Tyto znečišťující látky pocházejí z odpadů z továren, zemědělství a kanalizace a pronikají do pitné vody téměř každé domácnosti na světě. Tato jednoduchá demonstrace ukazuje, jak umí korálová voda čistit běžnou pitnou vodu. Můžete žít v oblasti, kde voda téměř neobsahuje chlor, přesto má nízké pH a vysoký obsah kyselin. Tělo potřebuje vodu s vysokým pH, aby mohlo vzdorovat onemocnění. Hodnotu vyvážené vody nejlépe ilustruje tento příklad. Při pH 6 umírají kraby. Ryby umírají při pH 3 a všechen život umírá při pH 2,5. Přední biochemici a lékařští fyziologové začali považovat správnou hodnotu pH a rovnováhu kyselin a zásad za nejdůležitější aspekt vyváženého a zdravého těla. Dokonce i listiny vydané v Číně roku 1596 se zmiňují o fosilních korálech jako potravinovém doplňku. Kombinace prvků ve fosilním korálu je vysoce zásaditá s pH téměř shodným, jako má lidská krev a mořská voda. Coral Mine zvyšuje pH vody, které je díky tomu zásaditější. Coral Mine také neutralizuje odpadní produkty přítomné ve vodě a přidává důležité minerály a vápník, které bývají při úpravě ve vodárnách odstraňovány. I vodu s nečistotami jako chlor, bakterie, řasy, těžké kovy a fluor lze upravit pomocí Coral Mine. Musíme se chránit proti těmto znečištěním pitím optimální pitné vody, které dosáhneme použitím korálových produktů Coral Mine. Mnoho lidí si uvědomuje ničivá zdravotní rizika chloru, přítomného v téměř všech rozvodech vody, ale nevědí, že podle posledních studií zde existuje ještě závažnější nebezpečí, a to při ohřátí chlorované vody na Bodvaru. Coral Mine lze používat mnoha způsoby. Mnoho lidí upravuje vodu z kohoutku před vařením pomocí Coral Mine. Ovoce a zeleninu oplachují vodou Coral Mine. Voda na čaj se takto upravuje před varem a z vody Coral Mine se dělá i led. Dnes používají tento úžasný produkt každý den miliony lidí na celém světě. Pití Coral Mine příznivě ovlivňuje jejich zdraví. Lidé z mnoha zemí objevují ozdravné účinky Coral Mine. Jiné zdroje korálu se používají pro obnovu kostí. Mezinárodní korálový klub byl založen v kanadském Torontu v roce 1998.
Autor tohoto nového úspěchu, pan Leonid Lap, je srdcem podnikatel, ale zároveň skutečně lidská osobnost. Sní o spojení těchto dvou silných stránek, z něhož by měli všestranný účinek lidé na celém světě. Jeho sen se již stal pro miliony lidí na celém světě realitou. V uplynulých 10 letech se tisíce lidí z celého světa připojili k Mezinárodnímu korálovému klubu. Společnost nyní podniká ve více než 20 zemích. Každoročně pomáhá korálový klub zlepšit zdraví stále více lidí díky úžasným přínosům Coral Mine. Pan Lap každý den neúnavně pracuje, protože práce je pro něj mnohem víc než jen zaměstnání. Je to jeho oblíbená činnost. V práci je vždy kreativní a nechává se inspirovat novými nápady, novými příležitostmi a úkoly, aby motivoval své kolegy. Leonid se spojil se Susumu Ueharou, aby se Coral Mine dostal k lidem v různých zemích po celém světě. Své spolupracovníky s přesvědčením a vášní inspiruje k tomu, aby se stali silnějšími a vytrvali v cestě za svými cíli. Leonid Lap spolu s přáteli a kolegy vytvořil výkonnou síť lidí spojených myšlenkou učinit z tohoto světa krásnější místo. Osud nás spojil dohromady. Viděl jsem v něm pevné přesvědčení a nasazení a mimořádnou oddanost poslání přinést požehnání a výhody korálových produktů zbytku světa do každého kouta země. Věří ve mě a já věřím v něho. Náš vztah je díky tomu velmi pevný. Chci důslednost, kvalitu, dobrý vztah a tohle všechno mám od Susumu Uehary. Díky spolupráci se Coral Mine stává dominantní značkou a zdrojem nutričního korálu pro celý svět. Obchodní model distribuce Coral Mine veřejnosti vytvořil Leonid Lap a korálový klub. Jemné čištění, ohřev a sterilizace korálu jako první prováděl Susumu Uehara a námořní korálová společnost. Spojením jejich činností se dostane kvalitní Coral Mine z Okinavy do každého kouta na zemi. Staré japonské proroctví praví: z moře Okinavy vzejde poklad, který přinese požehnání lidem celého světa. Voda Coral Mine, obohacená minerály, s úctou nazývaná mléko oceánu, může být právě tím, po čem vaše tělo touží. Pomáhá obnově správné rovnováhy pH vašeho těla, posiluje váš imunitní systém a pomáhá vám žít činorodý aktivní život. Domnívám se a jsem přesvědčen, že tento produkt patří lidem a my ho chceme dodávat všem. Naší vizí je zpřístupnit výhody a požehnání korálových produktů každému člověku na zeměkouli. Od prastarého mořského dna přes sklenici pitné vody do vašeho těla. Coral Mine je ta nejlepší volba pitné vody. Životní cyklus pokračuje díky Coral Mine.